Tak já vás vítám u videa, Kenko Kán ze ZOO z Jihlavy. Tak si užijte video a zvířátka. Jdeme to. A jsme areálu skoro. Já už jste v tomhle videu zvyklí na nějaký ZOO, tak uvidíte a můžete srovnávat. Pěkně moskrček. Tady po těch kamenách se špatně chodí. Tak. ZOO Jihlava. A jsme u pokladní. Takže za chvilku se ozvu. Tak tady jsme ke ZOO a teď se půjdeme podívat. Teď mi to nechá jako opět, jako správnou opici. No a my máme za sebou nějaký kizvy. Jihlavu a kom v centrum a my začínáme tady s tulaj. Tady asi občerstvení není. A tady nic není. To jsou někde jinde. To se vykaj mělo být. Nic tu není. Vidra malá. Jáčko, myslím si. Nějaká vidra, ale... Vidra se nám schovala. Vidru nemáme. Hlavní vidra, že bych tam vlezla já. Tady máte takhle, tady by měla, tady vidra malá. Tady nic není. Tady je, tady je. Jo, už máme? Tady je vidřička, už plave, vidíš ju? Jsem uviděla hezky, plavala, kam se schovala, nevím. Tady se podíváme, tady vrhle, tady okýnkem. No. Tak nevím, jestli tady nic. Vy tady jo, plave. Jo, už ho mám kameře. Vidíš, jo, krásně plave, taková veliká, že? A tady máme ptáčka, ale... To má venkovní bazének, ona je v chládku, tady je. Tady má... Ona má vodní plochy krásný. Jo, kde? Tady plavala takhle. Tam za roh plavala. Krásně jsem viděla. Které jsem měla pustit na telefon. Jo, jak. A jako tady má pěkně udělaní. Jo, tam je. Aha, ahoj. Ahoj. Jo, si chci vyfotit. Jo, máš. Už ho vidím. Pojď sem. Tulení. Já to nestačím ho hezky vyfotit, on je vždycky uplave, potvůrka. Mu pod vodu, ať vyleze, protože ho bude hezky venku. Vyleze tulínek. Tady si krásně plave. Juuu. Já ho nemám vyfocenýho ani jedno. Já jsem ho vyfotil. Když mám foťák schovaný, tak vyleze potvůrka. Tak to tady budu číhat toho týmu, ne? Ale je. Oni jsou tady dva totiž. Oni jsou dva. Ahoj. Tak. Hej, máte mě. Tule nemá ústní bolnice. Uchu obkuděk. Tak, tady máte
všelijaký slněný ryb. Magary tady by měly být. Ale geje. Počkej. Pavilon Magary. Dělej. Micinka. Micinka, krásná micinka. Lechvárd. Lechvárd Cejlovský. Já jsem říkala, že to asi Lechvárd. Jak se on olízuje, krásně. Krásný miláček. Krásný Lechvárdík, kočička. Jsem si ho vyfotila, proto jsem si ho i nahrávala, frér. Tady. Dalšího. Jakém spí? Ale to tygřík, ne? Jak je to? No tygřík. Ten tamhle chodí, je nešťastný. Tady mám spínka. Má polední pauzu, miláčku. No, tady ten chodínka tady chodí tam na zpátky, asi se nudí. Kigl Sumanterský. Ahoj, kamaráde. No. Máš hlátě určitě, pak je teplo. No jo. Já jsem si ho nahrála. Tady máte takovýhle. Liška obecná kosky. Gábel medvědí. Takhle. Venku. Jsme vyšli ven. A tady máme krásný, teď nevím, co to. Tady máte takhle. Tady má. No. A tady budeme mít. Tady máme takhle, že to je Hanou Gramohín. OK. Jo, on je tamhle. Je, tam je. Tak. Trošku hezky ho vidíte, ale on je ve stínu. Tady ho máte. Tady. Počkej, já to ještě projdu tady. Tady máte takový. Tam máte rocha. Tady máte lamu. Tady máte lamy. To jsou lamy. Tak. Je jsou tam malý hopkový, ne? Ne, pinčí. Pinčí. Já nevidím, tak.
Je, jo, tamhle. Byli tady a mě utekli. Jsou van, no. Tu kem by, kem je... Není nic. Není. Tady vidíte rošík liberský. No, je pěkný masek. Skoro chrápe. Tak asi ho vyfotíme. Tady slepice, tady máte holuby, babičín dvořeček, se jako jmenuje. Babičín dvořeček, takhle. Takovýhle. A tady máte králička. Tak. A tady máme. Kozí. Beraní. Supák. No jo. Máš pěkný roušky. Takový vysoký. Mají takový pěkný zoo. Jo? Člák je samý z... Žedlečky to. Blekotáši toho. Žeolidí. Tady si to můžete přečíst. Tady máme co? Husa kuří. Tak. Co? Ta se rozběhla. Tak se jí z ní nelíbila. Chtěla mě sežrat. Ta se ti nelíbí. Víč? Ona tě rozčilila. Nic ti nedělala. Je na občerstvení, toho mají hodně. Vycházíme na australskou farmu. Australská farma. Vítejte u nás, přejítejte. Tady máme. Tady je papo... Mňáčku, myslíš se koukat nahoru, řekaj se. Tady máte různý papoušky. Tady není žádnej. Tak, my pokračujeme. Hej, máte. Výhle. Hej, máte papoušky. A tady máte morčata. No co pak? Co pak se ti nelíbí? Co pak? Tady máte... Já se jmenuje... Fleknák australský. No, já jsem ho ví. Ale tak nevím, kam zmizel. Ten bílej. Jo, tam je, krásně.
Tak. Tady jsou papoušky. No. Ara horský. Tady jsou krásně vám vidět. Teď jdeme do afrického pavilonu. Jak to vypadá ke Africe, tak zhruba asi. Co kaj má být? Hyena žíhaná. Hyena. Ale není. Tak. Dobrá, kaj má ke lidi zebru. To je taková do žlutá, že? Jo. Kaj má ke... Tam je další. Jsou kaj tři zebričky. Tak. Přicházíme do toho pavilonu, kde mám mu nafotat takhle. Je, a kaj si zkouším na miláčku? Tady máte další. Kaj je zebra? Taky nějak naproti. To je žirafa, ty vole. Žirafa, já žirafa. To vím, to jsi všimla. A jako jsou klokani. Tak, jdeme nahoru. A tady máte ještě krásnější výhled na žirafy. Na žirafu krásně takhle. Dvě kaj jsou. Tak a tady máte zebry. Ještě a tady máte žiraf. A my jdeme dál. Zebra bolchelá. Tak. Žirafa, no. No. Žirafa. Oni mají... Žirafky a vodušky. No, oni jsou vádruhy, tady ty mají. Tak. Mě nezajímá, to jsou smradlavý zvířata. Kdo, co? Žirafy. Mají v každý zoo. Tady by měl být kandy saharský. Tady mají nějaký pavilon. Tady se podíváme na nějaký pavilon. Tady nic není. Tady mají domov, že? Tady se někdo má, tady se někdo spí. Fenek. A vyšli jsme ven. Tak.
jednomu se upadne, dva kolem toho projdou a nechají to stejně ležet. Tady venku. Co? Tady jsou blíž, že? Tady jo. Tady jsme jako optický. Tady máte koho? Opičky. Nějaký kočkodan. Mange. To jsou kočkodaní. Otoč se, potvůrko. Tak. Tak lidi. Tak nic, no. Děkuju, já jsem slopeček. Okej, okay, schoval se, no. Oni jsou tady. A proky, na, teď leze, jak on kam nahoru. Protože tam má chládek, no. Tady je kajíka, ne? Tady by měl být kočogoga, nebo jak se jmenuje. A tady má. Měl by to být ty, ale nejde to vyfotit, ona je tak obličku koupen. Kdyby jsi vyfotil? Asi, jo, zvětšení, tak. Jdeme k celým víc, vlastně to ještě. Tady jízké skláníky budou vidět lepší miláčku. Jo. Tady máte tyhle dvě. Tady ho vidíte. Kde? Kde? Teď nás je hořeskou vrace, když si máme pivo, protože máme řízen. Tak pokračujem. Jak se v stáně? Gizi, tady mají až... Jsme tady. My jsme prošli vyloženě tady odsaď. Odsaď jsme prošli, teď jsme vlastně tady. No, tady vrch už máme. Ten vrch máme projít, jakoby. A teďka potřebujeme vidět tady, tady jsme taky byli u těch šelem. No. Tady taky. Malým. Včas veně jdeme dál. Hele, takže lemuři, medvědi, pandy půjdeme teď. No, jako bude asi všechno. Kajka africká. Ještě, potom bude medvěd ještě. Kaj máte africkou loď. Čej si kaj hladí. Koníka. Koníčka. Koníčka. Že lidi obum to sluší. Je vřibátko. Ať to poník malý. Poníček. Ahoj, no, frajere. Ahoj, no seď hodnej. Já neříkám, že to mám. Ahojky. Mám kde za tebou. Proč by nešel? Jsi smrdím koněma z domu. Tady takhle. Kůň domácí, tady jsi viděl. Tak, takhle. Další místo. Kdyby. A je tam. Z druhé strany. Jsou prostě krasavci. No tak se stane. No tak já říkám, ať se stanou. No tak.
Tady je velký pík. A tady měli by to být leňák obrovský a plonáň. Vytáhneme flintu a hned ho prasnu, pojď. Tak jak zašlo. Tady je. Uplotu tam. Podívej, krok. To máme rádi, víš? Divočák, no. Tomáš, já se areálu. Také já. A v jónu. Tady máme kropy. Tady máme nějaký rozklíny. Pralesnička. Takhle. Pralesnička rozesná. Tak jedno. Tady kafe. Jo. Tady nevím, co by mělo být. Tady máme malinko Kosmán Červenský. Tady, a tady máte opičku nahoře. Jej. To mi je. Tady hodně kosmánku. Jak se nám je kouká. Kouk. Jsou pěkný. Těch je tam hodně, že? No. On kouká, co děláš? Jsou hrozně malinký. Že tam vlezla to okno, ne, nahoře. No já. Tady máme taky. Ježišmaja. A co se černý a je to bílý, že? Jsou takový zajímavý tvorečky. Co to je? Jako samý. Taký kosman, ale stříbrný nějaký. Ještě bříško má stříbrný. Kosman stříbrný, vidíte. A tady máme... Taky nějaký oči. Lvíček zlatý. Jak? Lvíček zlatý. Tak lvíček. A je pěkný. Koho třeba někde neměli. No to sice hráli prasátka přes to sklo, ale tady máš taky jednoho a nahoře. Mají. A tu mají hezký výběr. Pohodička. Lupinky. A jo, blbnou. Skáču, tak. A tamhle ještě. Jo, to je ten, co jsme no. Viděli. Tady nevidím nic, nebo je tady něco. Tak, a tady zhodlikala. Tady toho jsme uvěděli. Tady jsem byla zlohala, minul, jak jsem šla. Tady nebo špatík. Emičko. Ne, co je to apička papá? Tak pokračujeme. Tady máte prasáka domácí. Běž, padni tam, Tomáš kamoša, padni za, šo, běž se, kamarádi. Já to také kam hodím, no. Jste si podobní. Je, jaká láska. Kaj no, má, jste jak prasátka. No, všichni stejní. Hlavně prasátko promluvila. Takhle tady vypadá, ale čas. Uniká.
tady mám být, unikaj mezi svými příbuznými. A jdeme do mě čaj. Nevím, jestli kam bude něco. Tady nic nevidíme. Tady vidíš, první nás poslou. Není tady, je vedro na něj, víš? Je nahoře, tam se nám nahoře. Tady doprava. Tam se dá vles nahoru? No jo, ale kam hejdu. Pojď, já se tam bude, tam je, no. Ale jako kopsa, kaj je do lesa tam. Jak do jakýho lesa? No, do kopsa, jo, že. Jo, takhle. Co? Že to tady hezky, že si udělám selfko. A pokračujeme. Tamhle do sal, dívej. Tady. Do sal, jak je tam. Tady je jaká čena. Tam máš do sala. Vidíš ho? Nevidím. Tady. Tamhle. Tady. Teď jo, jo. Vše pod kamenem. Utek. Chceš úplně do vody, jo? Nevím. Tady takhle. Tady máš. Tady máte takhle. Povezeme ho? Jo, tady mám. Tam je to prase. Jo, to je to prase. Mikal severní. Tady má nějaké krásný palámen. Labanej kmen? Jaký kamen? Není. Je to kamen, je to kamen. Tak. Je kamen co? Ne. A nahoru se podívá. Mělo být, já nevím. Jaký méďa? Podle těch čapek? Méďa jak malajský. Říkám, jaký méďa by tady měl být. Bude náhodou někde. Já také stoupám. Zamykaj. Tady by měl být nějaký rýs, ale není vidět. Ale tak tady nic není, lidi. Počkej, nevím.
Vezmu kafe a lidi kají asi. Ale je teplo na ně. Nic tu není. Jdeme tady, jo. Tak tomu skor akvária nebo. Jo, tamhle. Tady jsou. Kde? No tak. Děti nevidím, to jsou odsedící a jsou tam opice. Tak, Christian. Jak? Sofie. Christian. Jak ho nalezli nahoru. Víš tak chvostan. Kolik je chvost? Christian. Ježe bys ho přemenoval na Christian. Varlán, paromanský. Jaká jim měl. Je nějaká ještěrka varan, tady ty leží hezky. No. Pěkný. A tady by měl být moko skalní. To je jaká myš přerostlá, ne? Tamhle žere, dole. No jo. Něco tam chroupá. Moko. Se nedá jít na dovnitř, ne? To je jenom tady tak? Asi. Dá se dovnitř. Pojďme. Tak super, tam se podívat. To je východ. Co? To je východ. Tak ne, vchod je východ, takhle. Jo. Tak jdeme... Takhle bylo vchod. Teď je to východ celý. Východ a vchod, já nevím. Musíme jít druhou stranu. No, je jedno. Do toho zálím obrácení. Jdeme nahoru? Tak já obejdu tady spodek a potom vršek, jo. Jo, tak já půjdu prvně spodek. A co tady je? Tady by měl být pagegon obří, ale nevím kde. To je suma. Co to je, nějaká ještěrka? Tady tom stylu jako hezký, co? Mají to hezký jako nový, že? Hmm. Hele, tamhle je, dívej, co si. Zadu. Co to je? Nebo je to větev? To je něco tam nejde? To je had. To je had nějaký, ne? Já nevím, já jsem se nedívala, co tady má být tady, hele. Tady má být co? Hromíš. Hromíš, no. Hromíš. No, je tam had, no. A tady je? Taky. A tam je? Je, já nevím. Tady měla člověk taky. Tady jsou. Aha, tady se válí, dívej. A tady taky. Mhm. Yeah. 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 Tady je had. Ten je. No, no. Tady je taky. Já ho vidím. Co to je tady? Tady. Já se zdržím ještě tam na mrchem. Tady jsou kostěry. Aha. Tady je to. Jo. Tak tady to. Tady má být krokodil. Tam byl z druhé strany, jsi to neviděl. Tady máš nějakou rybičku. Tady to mě zajímá. Ahoj. Ty vole, to jsou krásné ryby. Moje špinavý sklo.
Želva. Želva. Co? Ale to je jako pro sebe, víš? Je víc jít? Jeha. Kde to má hlavu? Tady. A je to anakonda. Anakonda, to je veliké. Štika. Tady máte štiku. Tak mi jdem. Jirka. Je pěkně velký. Tak my jdeme na lohu. Také malé rybičky. Vlá. A my jdeme sloupáme na lohu. Tropy. A natáčíme. Tak. Jo? Tak to vyfotím, to je hezky. No i když oni jsou tam ty... Přední, co jsi viděla? Viděla jsem šukat lemura. A jak hřeštěl. Samičce se to asi moc nelíbilo. Jak ho vidíte, jo? No, tam a miláček je... Ten nahoře šukal tamhle tu. Vždyť nikam to nedáme hlavně. Jako kam dá. Ale ona to špehovala. Kamaráde. Už jsi udělal? Jsi blbe. Ty solí. Kam jde, já ho chci vyfotit. No, tak slokají sami dva. A tak co? Kaj. Kam šel dozadu? Pol opice. Co lemur černý. Lemuři si tady užívali.
No, to je potřeba. Kaškou se škyli. Já můžu škyli. To jsem je chtěla nahrát, ale s tím hlasem to sakra. Tam nic není, Milané, tam jsem byla, to by to... Jo, jo, jo. Ještě venku. Tak. Tak pokračujeme, dali jsme si pivečku a pokračujeme. Ale tady je to taky moc hezky náhodou. Jo, jo. Jo, kaj jsou... Kozy. A ne, kaj jsou ty... Kozy, vlci. Dětské hřiště, tam už asi nic není. Tady máme plameňáčky. Ona mě malem srazila. Kdo? Jo, kačena. Normálně přijdem o mě. Kdyby se aspoň dávala pozor. Je, ty jsou krásné plameňáčky. Na mě utočila hus a kačena. Kačer. Měla ti sežrat. Slyšíte ju? Ona mě zlobí. Měla tě sežrat. Načko, ona tě zežere. Počkej, si tady vyfotím ty. Plameňáky. Ještě půjdem z druhé strany, se na ně plameňáky. To je všechno asi. Tam jsou kozy vzadu. A jinak už tady nic není asi. Austrálská farma klokaní, papouci, poníci jsme viděli. Vlci jsme neviděli. Výchozlo tady. Výchozlo. No. Tak už tam vylezem, ne? Tam. Asi jo. No ale nevíme, kde vylezem, no. Tak to máš celý, jak jsme šli ti bakalši, ne, že s kým na mě utočili. Tady ještě plamena. Tady má také plamena. Husa vodovná lemurka. Kde je ten lemur? Tak chci vidět lemurka. Já nevím, kde je.